Ahojte, vraciame sa tam, kde sme skončili. A musím sa priznať k tomu, že minule som to pokašľal. Nedalo mi to pokoj. Spomenul som si, že ako to vyzeralo pred nejakým časom, keď som to hral. A prehral som si celý záver minulej časti znovu. A ukázalo sa, kde som spravil chybu. Žiaľ, dokonca sa mi podarilo zmazať si aj poslednú pozíciu, ktorá mala význam, tak som musel celé blata prejsť znova. Áno, zabavte sa na môj účet. No ale fakty sú také, že momentálne som akosi naspäť na hrádzi. A môžeme sa znovu venovať tomu, čo sa dialo vo Vizime, keď som sa vrátil z tej močariny. Tam zo začiatku nie je veľa rozdielov, išlo o to, že vrátili sme sa po tme a Livordín už nebol u seba. Tak som proste išiel priamo do mesta. A tam som sa venoval zanedbaným činnostiam, ktoré si samozrejme zopakujeme. Kľúčové bolo, že bolo treba urobiť určité prípravné činnosti pred tým, ako sme sa dostali k samotnému jadru pudla. A keďže medzi predposlednou a poslednou hrou bol docela dlhý čas, tak som tak trochu zabudol, že v akom stave sa nachádzam. Takže prišli sme o nejakej 8:30 v noci a samozrejme prvé, čo sa veľmi hodí urobiť, je vybrať si odmeny. Konkrétne tuná od Siegfrieda za zabitých utopencov. Nechtěl by ses třeba přidat k řádu? Ďakujem. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Máš už důkaz, že jsi zabil těch 10 topivců? Tady jsou jejich jazyky. Musím si to zapsat. 10 topivců. Dobře, tady je tvé zlato. Ďakujeme. A máme level. Tam. Áno. Ale neoplatí sa mi hneď teraz leveliť. Ešte pred ďalším pokračovaním by som mal ísť k Alkstínovi vycengať, čo som zistil od Vasky. Takže ideme za Kalkstínom. Čistím boty, čistím boty! Som zvedavý, či bude týpek spať. Nie, ešte u seba. A toto bude náročný rozhovor, ako s Kalkstínom koniec koncov vždy. Promiň, zamyslel som sa. Co se té věže týče? Ano? Mluvil jsem na blatech s Vaskou. Dostal jsem od ní kartu věže, která popisuje, jak probudit strážce. Ukaž tu kartu. Zajímavé. Je to alegorie, ale snadno pochopitelná. Záleží na interpretaci, ale myslím, že to chápu. Alchymista jinému alchymistovi s nás porozumí. Můžu požádat o osvícení. Strážce může být probuzen pouze za určitých okolností. Musí být poblíž věže. To bychom měli. A je na to potřeba bleskosvod. Bleskosvod? Obrázek na kartě představuje člověka v koruně. Že by král Heřman šílený? O Heřmanovi šíleném jsem v životě neslyšel.
Hezman měl ve zvyku chodit za boušky na hradby a vykřikovat, že všichni bohové jsou sviňáci. Nepřátelská frakce pak provedla převrat velmi jednoduchým způsobem. Odmontovala z palácové věže hromosvod. Zajímavý příběh, ale co já s tím hromosvodem? Nebo bleskosvodem? Budeš potřebovat zařízení, které přitahuje blesky. Prostě pevnou kovovou tyč. Dobrý kovář by ji měl udělat za pár šupů. A co dál? Nakonec to nejdůležitější. Budeme potřebovat blesk. V tomto směru přiznávám, jsem v koncích. Netuším, jak přimět matku přírodu ke spolupráci. Zkusím něco vymyslet. Až budeš mít všechno připravené, připevni bleskosvod na strážce. Energie blesku pak oživí golema. A co dál? Nemám tušení, ale ty už si nějak poradíš. Jestli golema zabiješ, můžeš si z jeho srdce připravit vzácný elixír. Tady máš recept. Uvidíme. Promiň, zamyslel jsem se. S Bohem. Nuž, to by sme mali. A ďalšia vec, ktorú by sme mohli vyriešiť. Kukováčovi nemá význam ísť, lebo v noci spinka. Toto je jedna z krás tejto hry, že tie postavy majú naozaj svoj vlastný život a nejaké biorytmy. O polnoci budeme mať robotu. Čo dovtedy? No dovtedy by sme si to mohli napríklad sejvnúť. No a poďme ďalej. Ďalšia osoba, ktorú by som mohol navštíviť, je Šani. Přišel jsem za Šani. Za lazaretu tě posílají? Nedobře vypadáš. Vpravdě tě bohové za něco trestají. Ano, posílají mě z lazaretu. Můžeš jít nahoru, ale hlavně se slečince nevnucuj. Nuž. Ahoj, Stavka. Ano? Mám problém. Ano? Potřebuji, abys mi pomohla s pitvou. S pitvou? Od kdy se zabýváš takovými věcmi? Musím se dozvědět, jak zemřel. Prošetřuji zločin, který má spojení se salamandrou. Dobře, ale pamatuj, nejsem ohledávač. Závěry si budeš muset vyvodit sám. Zkus se na to co nejlépe připravit. Setkáme se večer. Zkus projít městem a zjistit co nejvíce. Jasně. Podívám se kolem. Tělo musíš získat od hrobaře. Hodně štěstí. Setkáme se v nemocnici. Napadá tě, kde bych se mohl dozvědět fakta, která by nám při pitvě pomohla? Poptej se Vincenta Majse. Možná ti řekne něco zajímavého, ale nejlepším zdrojem je psané slovo. Najdi nějaké knížky o patologii a anatomii. S Bohem. Na moje veľké šťastie som tú knižku už čítal a ďalším hintom môže byť, že oplatí sa prečítať si Ozerikány. No a dala mi tip na Vincenta Majsa a keďže aj pre Vincenta som už urobil job, konkrétne túto potvorku som pre neho zabil. Tak by som mohol ísť aj za ním. Vincent je našťastie workoholík. Takže nie je problém sa s ním porozprávať.
Co je? Děláš pitvy? Na co? Díry v břiše jsou od válek klanů, utrhaný hlavy značí bestie a černý jazyk je zas jed. V prvním případě zmačkneme beraninu, v druhým to přenecháme řádu nebo zaklínačům a v třetím je téměř vždycky na vině žena oběti. Pitvy jsou ztrátou času. Velmi stročný chalanisko. No a ještě mu dáme tu potvoru. Co je? Mám důkaz, že jsem zabil Archespora v bažině. Co to k čertu je? To jsou ale hnusné věci, co chodí po zemi. To je za 400 orénů. Máte tu hodně problémů. Bandity, nestvůry, mor, no a tebe. Díky. Co je? S Bohem. Fajn. Budeme s tím muset něco udělat. Už toho túto noc nemáme veľa na práci. Dá sa povedať, že viac menej nič. Zbraní sa uháníš ako skúšený vrahov. Nemá význam ísť za detektívom. Od neho myslím, že už máme všetko. Potrebujeme akurát zabiť čas do polnoci, lebo o polnoci máme ďalší kšeftík. Čiže koľko? Je zhruba 10. Takže si dáme hodinku meditácie, keďže sme povýšili. Tu je to v podstate veľmi jednoduché. Treba čo najviac vyspeedovať počet životov a podobné veci. No a samozrejme v budúcnosti otvárať aj ostatné tieto primárne vlastnosti. Čo sa týka strieborných talentov, tak sa treba v podstate riadiť tým, čo potrebujeme. Sme v meste, ale bojovať sa bude dosť aj s potvorami. Vlastne najbližšie asi hlavne s potvorami. Tak si treba doplniť strieborné štýly. Toto je v plnom. Toto tiež doplná. No a čo sa týka ocele, tiež to treba postupne doplňať. Čups. A máme to. No a hodinka bude stačiť, ale ešte by sme mohli možno prihodiť alchymiu. Obávam sa, že to by pridalo ďalšiu hodinu, takže nie. Tak len odmeditujeme. Máme hodinu. Tohle je naše území. Tak, tohle je naše území. Nič zaujímavé zatiaľ. Čo to bylo? Tohle je naše území. No dobre. Tak.
No a ideme sa porozprávať s duchom manžela tej Kunikundy Fitfriťovej, či ako sa tá baba volá. Máme nejakú zhruba hodinku. Kvôli tomu duchovi sa netreba dostať na cintorín, úplne stačí dostať sa sem, lebo okolo cintorína sa tiež kadečo potuluje, konkrétne v ulici. Ešte máme nejaký čas, samozrejme, tak by sme mohli nejakú regeneráciu hodiť. Regenerácie niet. Tak o chvíľu by sa tu mal zjaviť ten duch. Niekedy mám pocit, že aby sa niektoré veci urýchlili, tak stačí z oblasti trošku poodísť. Tak to vyskúšame aj teraz. Duch bude tuším rýchly. No čo? Stále nič. To sú tie otravné čakania, ktoré proste pri takýchto časovaných udalostiach sú žiaľ asi nevyhnutné. Siegfried o tobě mluvil. My vieme. Kéž mi věčný oheň ozařuje cestu. Už s takým Siegfriedom, že? Prečo ešte stále má vytasené? Ale však nech má. Hlavne nikoho náhodou neseknúť, to by bolo dosť zlé vo všeobecnosti. To by mohlo viesť k... Aha, to je on. Trošku zahrejeme. Fajn. No a v tú ranu máme nočnú zmenu za sebou. Dá sa povedať, že celku úspešne a až do rána nemáme čo robiť. Ja by som to asi tak využil, že pôjdem ku krčmárovi uskladniť, čo sa dá. Lebo v priebehu ďalšieho dňa môže byť problém napríklad s voľnými slotmi. Tohle je naše územie. Tak! Tam za tím rohem. Něco se tam pohnulo. Tohle je naše území.
Tak. Svrbí mě pěsti. No už čo už. No a samozrejme, keď už sme pri tom. Dá sa tu aj pospať. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? No. Tak poďme na to, čo nás nemusí zaujímať. Napríklad kresadlá. Potom nás nemusí zaujímať čo. Také nejaké lepšie pivo. Škoda míňať dobrý alkohol. Dobre, takže... No ani fistech myslím, že nepotrebujeme. A ani víno. Toho, že ráno budem tak či tak musieť hovoriť s Livordínom. Tak, môžem ísť spať priamo do prístavu, bude to zadarmo. Čo? Tohle je naše územie. Do rána už vlastne nemám ako a ničo urobiť, takže nič sa nestane, keď pôjdem spínkať. Je možné, áno, utopenci, tak to je fajn. Ešte si zabojujem. Aj keď to nie je nič, čo by sme nejako museli. Čup. Utopenci sú v princípe docela rýchle potvory. Za tých utopencov skoro nič nie je, takže... Ja sa často bavím na tom, že proste nejaká príšera, ktorá asi nechodí do roboty, tak má proste peniaze. Nie je to určité absurdum. Tak keď sú vo vode pozostatky, tak asi sa k ním tak ľahko nedostanem. A
Asi hej. No a tu je ohnisko, ktoré sa dá využiť. No a nič iné nám netreba, len do úsvitu sa prespať. No a tam veľký Declan Livornin tu už je. Ahoj. Ano. Přístav už je bezpečný. Když jsem si najímal profesionála, předpokládal jsem, že to zvládne. Samozřejmě. Tady máš odměnu. Díky. Ano. Jak jdou obchody? Co pak si myslíš, že prodávám řepu? Já jsem kupec velkého formátu. Provádím obchody, o jakých se ti ani nesnilo. Aha. No, dobře. Nechápeš. Pleteš si nebe s hvězdami odrážejícími se na povrchu rybníka. Čekám tu na důležité informace. Tak čau. Zbohem. No a keďže už je ráno, tak už aj kováč bude trošku, nazvime to, vzdielnejší. Môžeme ísť rovno za ním. Nelíbím sa ti. Nuž, aby sme to... Potřebuješ něco? Áno. Prodáš mi něco ze svých zásob. Zoltán se za tebe přimluvil, máš štěstí. Jestli chceš něco koupit, zajdi za mým učněm. Já kovám a vyřizuju zvláštní objednávky. Dokázal bys udělat hromosvod? Dlouhý, kovový. Vím, o čem mluvíš. Používali jsme je v Mahakamu, když se lidi ještě modlili k bouřím. Ale vy o nich dodnes nevíte skoro nic. Dokázal bys vyrobit bleskosvod? Můžu ti ho vyrobit za 50 orénů. Díky. Přijď později. Dobré. Keby ste chceli hint, stačí len výsť a vojsť a máte ho. Ale tak chceme realistický feel. Tak, poďme ďalej. No, potrebujeme sa dostať na cintorín. Respektíve, potrebujeme hodiť reč s hrobárom, aby nám doniesol toho mŕtvého na pitvu. Toto sú tie dlhé behy. Ja by som docela uvítal, keby sa dalo klikmi po mape cestovať. No možno sa to aj dá, len o tom neviem. Tak. Hrobár je tu. Na obec sa sem musíme vrátiť tak ako tak. Lebo musíme nahlásiť objednávateľke zabitia ducha, že sme ducha vykostili. Dá sa duch vykostiť? Čau. Co potrebuješ?
O smrti ve městě toho víš spoustu. Pomáháš občas i při vyšetřováních. Občas Raimundovi říkám o zajímavějších mrtvejch. Já Raimundovi nevěřím. Určitě něco skrývá. Raimund? Někoho loajálnějšího hned tak nenajdeš. Nejspíš má problémy. Pomůžu mu, když mě pustíš na hřbitov. To rada města zakázala. Co mám udělat, abych tě přesvědčil? Potřebuju povolení od kapitána Majse. Jinak tě nepřesvědčím. No, taky dlužím Talerovi pěkný peníze. Kdybys ty dluhy dokázal nějak smazat, dal bych ti klíč od hřbitova. Dobré. Nedávno zemřel jeden vězeň. Je už na hřbitově. Nevím, ale můžeš si vzít jiný tělo. Všecky smrděj stejně. Ale mně jde o tuhle konkrétní mrtvolu. Víš co? Vrať se, až budeš vědět, co chceš. Ohledávání mrtvol je umění. Vždycky se vyplatí podívat líp, ale koho to zajímá? Můžeš mi vydat vězněvo tělo na ohledání. Zaláhe v trpasti či kozelky. Jasně. Budu o tom uvažovat. Co potřebuješ? No, už teraz nič. Zbohem. Že zaláhev mi ho donesie a keď budem mať glade od Mejsa, táto úloha, respektíve všetci tí podozriví, tie úlohy, že podozriví ten a ten, nemajú veľa logiky. Tu ten design trošku zahatroval. Takže poďme za Mejsom, ten je v pohode. Havino, ale perfektný náhodou, docela reálny sú tí psi. No Vincentko. To je iný. Ič, furt sa nalieva. Môžeš mi zajistiť propustku na hřbitov? Bez problémů. Možná bys to tam mohl trochu vyčistiť. Mohol. Uvidím. Talahom je to zložité, pretože Talaha ešte nemám ako oslobodiť, aj keď by išlo povedať, že mu verím, ale nemalo by to príbehovú logiku. No a keďže s Vincentom som kamarát, tak som využil ľahšiu možnosť. No a teraz idem pre tú nejakú trpasličiu pálenku, ktorú mám našťastie po ceste. Prečme, dokonca ani kupovať ju nemusím, lebo už som niekoľko fliaš našiel, takže tu ranuje toto celkom jednoduchá záležitosť. Čau. Hledáš dobrodružství? Nuž. Hledáš dobrodružství? Všechny prachy jsem dal na někdo mi ukázal hoci. Já jim vždycky řekl, že jsem domluvil. Hledáš dobrodružství? A daj pokoj. Jo. Hledáš dobrodružství? Když ode mě něco chce, tak ať z toho něco mám. Už chlapci. Neměl bys mě dělat na pivo. Máme krčmára, vyzerajú rovnako. Tomu hovoríme, že smola. Zatracená smola. Zase sem prohrál. Co chceš? Vybrať si veci. Trpaslíkovka. No a poďme.
zase leje, to je neuveriteľné. Hrdlož. Už som tu videl všetko. Hledáš dobrodružství? Nie. Hledáš dobrodružství? Všechny prachy jsem dal na úplatky strážím. Já jim vždycky řeknu, že... Vypadáš bezradně. No, to ano. To jsou hled ty známosti. Když ode mě něco chce, tak ať z toho něco má. Hledáš dobrodružství? No dobré, poďme na to. Ok, hodín. 10, tak ešte 2 hodiny, dokedy sa zjaví tá... tá moja zákazníčka, nazvime to, alebo klientka, to je teraz také in slovo. Tak poďme si s týpkom pohovoriť. Co potřebuješ? Chci se dostat na hřbitov. To rada města zakázala. Mám propustku od kapitána Majse. Tady máš klíče. Běž dovnitř, tam, kde odkládáme čerství neboštíky. Ale jestli tě zabijou, ne aby se zvrátil a strašil mě. No a ještě ti dám. Není nad dobrý pití. A jeho. Jak to vypadá s tím vězněm? Kam mám to tělo složit? Do lazaretu. Budu tam večer. S Bohem. Výborně. No. No a samozřejmě uložíme, lebo toto bude teraz trošku... Tak 2 hodinky můžem na cintoríně kilovat. Tam bude čo, samozrejme. Humpovo telo. Dobre, poďme rovno k tomu Humpovi. Aj keď, samozrejme... No fajn. Aj, gúly. Algúl, hovi. To sa celkom oplatilo. Myslím, že zrovna na algúlov mám nejakú zmluvu. Len zrovna z tohoto chlapca toho veľa nezostalo. Súd, to sa zíde preskúmať. Wow, dobre. Veľmi často sa bavíme na tému, že nové hry, že aká grafika, že toto je staré a otrasné. Ja sa nad tým vždy smejem, lebo čo tomu to chýba? Nevidím žiadny problém proste. Grafiku by som nazval, že dostatočne dobrá. Uhla.
To asi oplatí trošku preskúmať. To bude utopenec určite. Ja aj tento. Na toho treba rýchly štýl. Super. Jedenásť, tak za hodinku už bude. Za hodinku už budem mať klientku. No aha, kostra. Toto je pekné. Nuž. No neznáme byliny samozrejme sú problém. Ale známe byliny problém nie sú. Ale 11. Dobre, no to znamená, že... Môžeme ísť pomaličky von. Ono sa tu tá baba snáď zjaví v nejakej rozumnej dobe. Zatiaľ to stále nie je. Skúsim ísť trošku naproti. Zaujímavé zatiaľ. Aby som tú babu vyvolal, môže sa oplatiť vojsť do nejakých dverí a výjsť. Ťažko povedať, ako to presne funguje, možno, že nejakí lepší znalci by vedeli. Ako zacúval. No a blíži sa 12. hodina. Nechť věčný oheň naplní mesece. Ale tu nie je.
No ale už... A tu je. To je ona, Kunikunda Fitfiritová, či jak sa volá. Áno, to je ona. Mluv tiše, ať nás spolu nikdo nevidí. S tvým mužem už jsem se vypořádal. A máš důkaz? O žádném důkaze si nemluvila. Chci své zlato. Chceš ubohou vdovu připravit o poslední groš? Tiše. Co pak se nebojíš, že tě někdo uvidí ve společnosti zaklínače? Hrom do tebe. Vem si svý zlato a zmiz. Děkujeme. Za toto bylo docela dost bodíkov. No, mohl by som ísť pomaličky ku Kováčovi. Homozvodík. Zatracený dešť. Potřebuješ něco? Jasně. Bleskosvod. Je připraven. Ďakujem. 50 orénů. 50 orénů, jak jsme se dohodli. Super. Za Kalkstínom asi nemá celkom význam chodit teraz. A povedal by som, že čo podľa mňa má význam, tak je zase ísť na cintorín preskúmať tú kryptu. Pozriem, koľko mám v inventári vecí, lebo... A to je dobré. Takže kľudne môžem ísť grindovať do krypty. Aspoň na mňa nebude prešať, by som povedal. Lebo treba nejako zabiť čas do tej polnoci a vlastne tu už nie je veľmi čo robiť. Lebo žiadne ďalšie questy, okrem možno bažín, tu už nie sú. Tá momentálne nie sú, tak. Určite sa na mňa teraz niekto vrhne to. Takže kryptička. Niekde tu. No a predtým ako tam vlezieme, tak si dáme samozrejme mačku. Uložíme a poďme ho. No poďme na to. Súd, rozsápané telo, samé pekné veci. Ešte, že sme si dali tú mačku. Aj, gúl. Čau. Dobre, takže ďalší súdok. Aj, ďalší. Manekín. Výborne.
Ajaj, tu to bude dosť zlé. Poďme najprv sem. Tak sa to robí. Wow. No poď. Ono by bolo celkom fajn ešte do večera mať o úroveň viac napríklad. Stará truhla koš. Takže poďme. Proti smeru hodinových. To by som nazval, že nezanedbateľná korisť. Sarkofág. O, takže je aj čo predávať. Super. No môžeme sa vrátiť na tú počiatočnú križovatku a tá je v podstate v pohode. Len tam ako je ten gravejr, tam ešte nepôjdem. Rozsápané telo. Sápošov máme radi, že? Ďalší rozsápanec. Cool. No poď. Dobre. Fakle, a to v podstate ani veľmi netreba. Ďalší sápanec. Prečo to hrá? Hrá to väčšinou pred nejakým pruserom. Čo? Kde? Ako? Toto je pekné, ako fakt tá grafika je úžasná. Tak sú to, no dobre, poď.
Další rozsápaný. Uha, ale problém je, že už mám plný inventár. Tak asi by som mal začať papať žranicu, však konec koncov jedlo je v tejto hre tak trochu zbytočné, by som to nazval. Ostrá. Aha, ďalší kam. A Algul dokonca. To sa mi páčilo. Takže naozaj okrem tej kostry v tom výklenku tu už nikto iný nie je. A tá je ovšem veľmi podarená. Úžasná. Čierny prach. To je na petardy určite. A mali by sme ísť na počiatok. No a tu je práve ten najväčší problém. V tejto oblasti je teda najväčší problém zatiaľ. Asi by som sa mal naštopať aj niečím, nazvime to, že lepším. Čiže nejakým puštíkom asi nie, plastovičkou. Uložíme si to. No a poďme na to. Uj, normálne sa bojím. Akože po jednom si ich vylákať. Po jednom si ich vylákať môže byť najlepšie. Aby sme doplnili energy, tak nejaké to kozie mlieko samozrejme. Poďme preč, rýchlo. Tak, a teraz. Up. Tak, ten je veľmi nepekný. Super. No, jeden z najhorších kusov by mal byť práve ako si zažehnaný. No, môžeme ísť ďalej. Neschovával by som ten meč. Ne, to nebol dobrý nápad. Toto je fakt dobré. Takže pozostatky pozbierať.
Tělo Raimonda, Coxo, takže náš problém je vyriešený. Raimond nie je Raimond a už to máme aj dokázané. Takže poďme ho prezrieť. Tak toto je super. Pred ďalším jednaním by som to asi mal uložiť. A uložením myslím normálne veľké uloženie. Alebo toto proste. Tak si to zhrňme. Máme toho veľa. Tak to sme dobre pokročili. Presne tak. No ja by som predsa len v tej pitve pokračoval. A presne kvôli tým metódam. Inak toto sa dá samozrejme nájsť aj po pitve, s tým nič nepokazíte, len proste ja som mal celý deň čas, tak samozrejme, že som to využil. No ahoj, hlbár. Co potřebuješ? Tady máš klíč. Zjistil jsi něco? Raimondovo tělo je v kryptě. Jak to? Vždyť jsem s ním před chvílí mluvil. Vůdce Salamandr je dobrý iluzionista. A teď se vydává za Raimonda. Aspoň se příští měsíc nebudu muset koupat. Teraz môžem ísť za Baraninom. Možno ju krčme, možno u seba uvidíme. Niekto mi ukrad kalhoty. Počkaj, dokud ho nechytím. Hledáš dobrodružství? Ehe. To sme to dopracovali. Ženský si děkuju, měl bys mě dělat na pivo. Seber mi tu nějakýmu žebrákovi. Skvělý nápad, nějaký ho vybral. Ale opatrně, pracujou pod naší ochranou. Tak, Baranina by mohl být teoreticky tu. Tak bude u seba.
Zabloudil jsi? Kdo tu bydlí? Neodpovídej na otázku otázkou. Tak já se zeptám jinak. Ty máš teda nervy. Tohle je Beraninův dům. A ten se nebude bavit s žádným mutantem. Tak koukej, kde nechal tesař díru. Tak, zkusíme. Hledáš něco? Mhm. No dobře, pojď dál. Ještě, že má podkupitelných strážců. Co chceš? Odhalil jsem Javeda. Dobře. Takže máš moment překvapení, ale furt stojíš proti mocnému čaroději úplně sám. Snad bude mít Coxteen nějaký nápad. Dobrá práce, vlku. Chceš slyšet pravdu o Salamandře? Poslouchám. Odhalil jsem Javeda. No. Dobře. To jsme si nepomohli. Takže máš moment překvapení, ale furt stojíš proti mocnému čaroději úplně sám. Snad bude mít Coxteen nějaký nápad. Dobrá práce, vlku. S Bohem. Pomohlo? Možno by to zaujímalo aj Vincenta. Asi nie som celkom istý, lebo toho, tomu som už nakecal, že mu verím, že s tým nič nemá, ale skúsiť to môžem. Mám sa, že to nebude nič platné. Je to Raymond, vím to. Co je s Raymondem? Je vůdcem Salamandry. Raymond Salamandru nenávidí. A kromě toho je vede Javed. Javed i Raymond jsou jedna osoba. Salamandra pravého detektiva zabila. Od té doby se za něj Javed vydává. Pomáhá mu v tom dokonalá iluze. Jak jste na to přišel? Dedukce, drahý kapitáne. Nejlepší detektivův přítel. Takže Raymond. Výborné. Geralt, musím přiznat, dobrá práce. No. Brzo bude úplně. To jsem... Mám nějaký nemal. Papírování a to chvíli zabere. To jsem nemal při tom přechodě. Co s tím úplně? Absolutně nic. Zapomeň na to. Trpělivost, zaklínači. Časem toho bastarda dostanem. A to rčení, když chceš něco udělat pořádně, udělej to sám, znáš. No. Co ti myslíš? Absolutně nic. Zapomeň na to. Skoro bych zapomněl. Jestli to je pravda, a já tuším, že je, pak musím uznat, dobrá práce. Díky, Geralte. S Bohem. No už. Teraz by som asi mal potešiť aj Talara. Hezky živo! No tak kurva jak? Uděláme kšeft nebo jak? Mhm. Už jsem zjistil, jak je to se Salamandrou. Jasně. Odhalil jsem Javeda. Vymáčkni se. Javed se pomocí iluze vydává za Raymonda. Opravdový detektiv už nežije.
Mám na to důkazy. Javed se volně potuluje po městě a realizuje své plány. Snažil se mě poslat na Vincenta, Beraninu a Coxtina. Nevím, co říct, akorát... Kurva, moc nechybělo a vyjebal by s náma všema. Jak chceš toho zasrance dostat? Musím ho oslabit, ale nevím jak. Hoď pokec s ostatníma podezřelýma, třeba někoho něco napadne. Mhm. Dobré, no teraz si trošku popíme. To nám byl zasraný čert dlužen. No ano. Ne, trošku se nám rozostýl svět. Dobré pije. Neuvěřitelný alkoholik. No konečně. Dobře se s tebou, kurva, pije. Neměl bych, ale něco ti řeknu. Našel jsem takovou knížku. Historie redanské tajné služby. Všichni si mysleli, že zmizela beze stopy. Děkujeme. No. Asi by som sa mal spamätať a na to by sme mali mať Lipsy. Ide, bielý med. Tak nič. Dobre, tak skúsme takto. Prečítame si knižku. No, čiže takto to vlastne vzniklo s tým rádom planúcej rúže. A takto k ním Temeria došla, akože fakt. Strašné. No, čo to tu máme? Myslím, že ešte by sme mohli ísť potešiť Kalkstína. Ale nie len. Určite budú ešte aj ďalšie činitele. Inak aj na opici je nejaký lektvar, pokiaľ viem, len tuším ho ešte nemám v registri. Dokonalá opica toto, dokonalá. Boxo, to koľko rito vidím. Ale dvojito iba, však viac sa vlastne ani moc nedá. No a pokiaľ si pamätáte na podozrivo zaujímavého čističa topánok, tak... Čistič topánok je trošku iný KGBák. Za dva oreny vyčistím pánovi boty.
Takže víš, kdo jsem. Myslel jsem, že ten svitek zmizel beze stopy. Nuž. Jak ti jen poděkovat. Jediné, co mám ceného, je prsten proroka Lebety. Starší lidé ho mají v úctě. Švihnul jsem ho z útulku. Výborně. A keď sme už k tomu pestníku došli, tak si ho dáme. To je večný oheň, ten moc nepotrebujeme. Tak. No. A keďže som fakt nesmierne pripitý, ak by som s tým mal ísť niečo urobiť. Len vzhľadom na to, že ako si ten pohyb tuná je teraz veľmi pomalý, tak iste všetci pochopíte, že na chvíľku, kým neprídem na ďalšie miesto, tak opäť preruším natáčanie. Vedro. Ďalší, koho vieme potešiť, je Kalkstín. Tá opica je hrozná. Ono je pravda, že tá opička s časom trošku klesá, ale stále to nie je dobré. Promiň, zamyslel som sa. Vím, že v čele salamandry stojí Raimond. Víš to jistě? Mám důkazy. Hazar zabil Raimonda a s použitím iluze se za něho začal vydávat. Svině prašivá, co s tím chceš dělat? To snad radši ani nechtějí vědět. Dávej si pozor. Musíš ho oddělit od zdroje jeho síly, čili od ohně. Zkus ho vylákat na místo s jinou magickou aurou, nejlépe protikladného elementu, to jest vody. Ta věž v bažinách. To je ideální. Tam bys mohl mít šanci. Myslím, že Augulov ještě nemám. Přišel jsem kvůli tomu oznámení. Máš pro mě ten kůlý morek? Ještě ne, ale nebude to trvat dlouho. Pospěš si, prosím, potřebuju je jako přísadu do lektvarů. Dobré, kolko je hodin? 18. No a nabehol level, takže vyloženie sa mi oplatí. Dobre, takže môžem to tu v tom opitom stave savenúť. A je 6. 30, takže 7, 30, 8, 39, 30, 10, 30. 11.30, 5 hodín by som si mohol pospať. Promiň, zamyslel som sa. No. Teraz je samozrejme otázka, že čo s tým spraviť všetkým. Takže silu už máme dostatočne na výške. Toto je všetko celkom milé, len treba si aj iné veci pozrieť. To by sa celkom oplatilo. Aj toto by sa celkom mohlo oplatiť. A konec koncov aj toto, lebo zatiaľ som s inteligenciou na tom najhoršie. Takže primárne vlastnosti by som povedal, že poďme. Tak. A
tak nemusím zatiaľ dávať do schopnosti. No a teraz samozrejme tie tri talenty, tak poďme si bojové štýly doplniť, ak ešte tam niečo je. To sú tie, že nejako podmienené, že oslepenie a podobne. To je problém, lebo toto by mohlo fungovať. Takže ešte jedno máme možnosť niekde hodiť. Takže myslím, že tu na... Im máme bojové štýly skoro naplno vyvinuté. No a teraz, ako sme povedali, tak tých zhruba 5 hodín. No a môžeme ísť do nemocnice, kde teda máme čo robiť. A možno sa na mňa niekto aj vrhne. Radši odtud vypadnú. Ale úplne najdôležitejšie je, aby sme to proste tu na dokonale absolvovali. No výborne. Tak si to savneme. A toto je trochu zložitá pitva, tým, že som pokročil strašne o príbehu, tak možno to nebude také zlé, ale... Konečne si tady. Připraven na pitvu? Tak začneme. Moje plíce. To bude nejaká kletba. Všichni tu chcípli. Začínám pitvu. Rasa člověk, pohlaví muž... Zranění, tělo je značně poškozené, stupeň dehydratace tkání. Nech si ten doktorský žargon, Šani, nejsme na univerzitě. Jak chceš, zemřel včera a je roztrhaný na kusy. Z kostí je vysátý morek, museli to být mrchožrouti. To je pravděpodobné, na hřbitově jich je teď plno. Takže ho rozsápali až po smrti. Nejočividnější rány smrt nezapříčinily. Nemyslím, ale vidím tady několik bodných ran, ostřím o šíři tak dva palce. Svaly na krku a dlaních má zaťaté. Jak víš, kdy umřel? Normálně to určuji podle posmrtné stuhlosti a dehydratace tkání, ale tentokrát něco není v pořádku. Rigor mortis se drží moc dlouho. Jak se říká, zvědavost je klíčem k úspěšné pitvě. Můžeme změnit téma? Podíváme se na jeho vnitřní orgány. Tak to, že jsem našel Raymonda, silně zjednodušuje dialogy. Moje plíce. Symptomy jsou zvláštní a příčina smrti také. Ty rány jsou moc na ráně. Cítím v tom něco víc. Jed? Pokud ano, tak nějaký vzácný, možná alchymistický. Kokstín? Podíváme se na játra. Zásah! Jsou úplně cirhotická. To je znamení velmi silného jedu. Smrdí to alchymií. Něco mi tu nehraje. Je to moc jednoduché. No což, někdy je život jednoduchý. Víš určitě, že jedině jed může být vysvětlením toho netypického rigoru mortis. Je to nejpravděpodobnější. Proč se ptáš? Mám takový nepříjemný pocit, že je v tom něco víc. Můžeme provést trepanaci lebky. Velmi se to zjednodušilo. To je pro koronera poslední krok. Takže nálezom Raymonda sa celá pitva velmi, velmi, velmi zjednodušuje, čo je super.
trepanace lepky, to je vždycky lahůdka. Co je to za svinstvo? Larvy z erikánské mouchy cece. Hodně nebezpečné. Je ti dobře. Už je mi lépe. Dobrá, kde se vzali v jeho mozku? Kdybychom byli v Zerikánii, řekl bych, že mu moucha vlezla do nosu a nakladla vajíčka. Co vím, tak jsme v Temerii. Naštěstí. U nás je na mouchy cece moc zima a sucho. Kdyby se někomu podařilo dovést sem vajíčka, ten chlap by je musel vdechnout nosem. Nechápu to. Jak ta vajíčka vypadají? Malinká, bílá. Klidně by si je mohla splést s moukou. Nebo fistechem. Geralte, on měl před smrtí fistech. Sama jsem mu ho dala, hrozně trpěl a my neměli jiné anestetikum. Ale myslela jsem si, že je z bezpečného zdroje. Odkud si ho měla? Sehnal mi ho tvůj známý detektiv. Říkal, že je to zvláštní zboží. Raymond. Máme problém. Přidal do fistechu vajíčka. V noci jsem pronikl a sfalšoval další důkazy. To mi na Raymonda nesedí. Od jisté doby se můj medailon chvěje, jakmile se ocitnu v jeho blízkosti. A Zerikánie? Odtamtud pochází Hazar Javed. Obávám se, že pravý Raymond už nežije. Ale já ho včera viděla. Hazar se musí maskovat iluzí, snaží se mě k něčemu využít. Všechno to do sebe zapadá, díky Shani. Bez tebe bych na to nepřišel. Co máš v plánu? Promluvím si s Coxteenem. Nehodlám udeřit nepřipravený. No fajn. Coxteenom jsme si už prehovorili vlastně. Dej si pozor, nepodceňuj ho, prosím. Veď toto. No dobré, môžeme si pozrieť, že kde tu mám update, ale vlastne nikde. Samozrejme, môžeme skúsiť ešte raz Coxteena, ale nemyslím si, že by to bolo nejaké efektívne. V každom prípade máme za sebou veľmi, veľmi, veľmi zaujímavú noc. Tak, tak. No, Coxteenko, ty mi asi nič nové nepovieš. Promiň, zamyslel som sa. Nepovie. S Bohem. Napadá ma, že teraz by som mohol ešte ísť skúsiť sa otrieť k Shani, že čo to spraví. Nie som síce presvedčený, že by to viedlo k niečomu u kartičke, že áno teraz, ale skúsiť to môžeme. Príde babka. Vítám tě, zlatíčko. Něco k pití si dej a svou společností starenu potěš. No. A prstenom se jí dá zbavit, lebedovým. Svatá militele, toť mnišský znak. Mnich proroka lebedy, za zaklínače převlečený. No vidíš. Trochu přeháníš, matičko. A taky skromný. Mnich. Té holce vysvětli, že jí žádná medicína nepomůže. Pomodli ti by se měla. Prorok Lebio napravil. Cože to pravil? Přivedu tu ztracenou ovci zpátky ke stádu. No na toto jsem zvědavý. Ani kde jsi? Jsi tu?
Je. Toto je dobré. Ano? Můžu ti nějak pomoci? Vlastně, chtěla bych tě požádat o laskavost. Poslouchám. Marigold. Marigolda si snad pamatuješ. No, už nějakou dobu se domlouváme, že si uděláme slezinu. Slezinu? No, že se slezeme s lahvinkou na staré časy, zavzpomínáme. Mám jen jeden problém. Chybí ti lahvinky? Uhádnul's. A protože jsme se dlouho neviděli, nechci ho pohostit něčím obyčejným. A co potřebuješ? Marigoldovi třešňovici, mně růžové víno. A nezapomeň si přinést něco pro sebe. Uvidím, co s tím půjde udělat. No. Dobré. Rúžové víno, višňovka a kneverská žicna. Na to pozrieme, že či náhodou už nemáme. Rúžové víno, višňovka a temerskú žitnú ľahko zoženeme. Dobre, to bude možné. Jak upadla. To si savneme. A skúsim, či sa iné nedá. Áno. Buď zdravá, Šani. Chtela som si popovídať. O co jde? Občas se mi zdá, obě tvě podbrené. Výborně. Všechna ta smrt, krev, řev, náš stan. Je mi to líto. Ale víš, co je nejhorší? Budím se odpočatá a vůbec mi to nevadí. Možná jsem si zvykla na utrpení, jako by se ve mně něco změnilo, chápeš? Rozumím. Díky, Geralte. Někdy je dobré podělit se o své myšlenky s někým jiným. To nestálo za řeč. Výborne. No a ocej sa tu môžem aj vyspať do rána. Áno? Nemáš iné? Buď zdravá, Šani. Chtela som si popovídať. Ale? O co ide? Občas sa mi zdá obě tvie podbrenou. Aha. Všechna ta smrt, krev, řev, náš stan. Je mi to líto. Ale víš, co je nejhorší? Budím se odpočatá a vůbec mi to nevadí. Možná jsem si zvykla na utrpení, jako by se ve mně něco změnilo, chápeš? Rozumím. Díky, Geralte. Někdy je dobré podělit se o své myšlenky s někým jiným. To nestálo za řeč. Áno? No, tak je to jasné, že... Tak, no a do rána proste. Takže treba zohnať špiritusy a uvidíme, čo ďalej. Všichni na lidé stejní. Elfové jsou nejlepší. No a tým sa dostávame ku koncu dnešnej epizódy. V podstate sa mi... Hľadáš dobrodružstvo?
Jasné. A že se nám zdaleka vyhýbají. Kdo nás si přijde? Když ode mě něco chce, tak ať z toho něco mám. Při prdele. Hledáš dobrodružství? Jsi bohatý? A nechceš se podívat? V jedný z těch tmavých čuliček se po tobě někdo udal. Ale nemá prachy. To jsme to dělali. Ženský si diktují ceny. Šéf na ně nedá dopustit. Tak co nadělá? Jsi bohatý? Určitě ne. Dobré, takže tu žitnu. Odložím, co se dá. Zatracená smůla. Zase jsem prohrál. Co chceš? Veci. Takže čo, mám žitnú? Nemám žitnú? Lúžové mám. Červené netreba. Paslíkovku tiež netreba. Toto treba. Ó, takže už mám plný počet. No a zvyšok má servírka. Tak, co ty na to? Späť za Shani. No, pokiaľ viem, tak táto action sa ešte bude skladať z nejakých ďalších podúloh. Otázka je, či je Shani doma ešte, alebo už v nemocnici. Hledáš dobrodružství? Aha. Tak preletím cez nemocnicu a tým pádom sa ukáže, že čo a ako. Takže... nič. Dobre, bude asi doma v tú ranu. Jednoznačne. Jsou všichni na lidé stejní. Nuž.
nahoru, otče, pojď. Tak já už půjdu. Silně to zjednodušilo přístup. No kde je Šani? Zmizla. Tak by išla predsa len do roboty? Možné je, že vlastně bude v robote. Musíš víc šetřit. Zajímavé. A jeho rytíři byli nádherní jak si. A už je aj dosť hodín, Šani. Ule. Pospieš si, musím sa vrátiť do práce. Něco by bylo. Nemôže to počkať do večera? No. Stav sa u mne doma. Špitál není vhodné místo na řešení soukromých záležitostí. Aha, takže fakt do večera. Dobre, čau. Na videnou. Otázka je, že čo zase tie dlhé hodiny do večera budeme robiť. Takže pre dnešok skončíme, lebo tu sa naozaj už veľa vymyslieť nedá. A na budúce budeme pokračovať. Na budúce budeme pokračovať z tohoto miesta.